voda představuje širokou paletu problémů, zákonitostí a závislostí, které je nutno neustále sledovat a studovat. Jen s hlubokými vědomostmi lze řešit vodohospodářskou problematiku tak, aby byla v souladu s lidskými potřebami a přírodou. Hned po první světové válce začala Mladá republika řešit i otázky vodního hospodářství. V roce 1919 bylo rozhodnuto založit státní ústav hydrologický. V důvodové zprávě se uvádí: čeští inženýři při svých jinak vynikajících a uznávaných pracích jsou odkázáni jen na čistou spekulaci a nemají po ruce výzkumných a zkušebních ústavů, ve kterých by mohli své projekty a myšlenky přezkoušeti, než je předloží veřejnosti a provedou. Stavba ústavu byla podle projektu zahájena v roce 1927. Do této doby byla pracoviště rozptýlena do několika míst v Praze. Nejprve byl dokončen tárovací žlab a navazující budovy s laboratořemi. Budovy byly předány v roce 1930 jako státní ústavy hydrologický a hydrotechnický Tomáše Garrigua Masaryka. Nový ústav poctil svou návštěvou první prezident Tomáš Garrigue Masaryk. Tím zdůraznil význam hydrologie a hydrotechniky pro rozvíjející se republiku. První práce se soustřeďovaly na doplňování ročních zpráv o vodních stavech, o vzdušných srážkách a průtocích. Byl také zahájen průzkum podzemních vod a pramenů v oblasti České křídy. Byly vydávány měsíční zprávy hydrologické. Obsahovaly mapy s měsíčními izohyetami a denní průtoky v hlavních stanicích. Začal se též zpracovávat katastr vodních sil, jehož součástí byly i nově zaměřené podélné profily vodních toků. Po dobudování areálu ústavu se mohli výzkumní pracovníci plně věnovat svým úkolům, které byly zakotveny v zakládací listině. K těmto úkolům patřil například výzkum všeobecných zákonů pohybu vody v otevřených korytech a také pokusy, které měly usměrňovat vodní stavby tak, aby byly účelně vytvořeny a uspořádány po stránce hydraulické a stavební. Tyto práce se uplatnily při výstavbě vodních elektráren na Labi.
Činnost ústavu nebyla přerušena ani druhou světovou válkou. Plné její rozvinutí však nastalo až po osvobození. S rozmachem průmyslu přicházely i nové velké úkoly. Hledaly se zdroje vody pro rostoucí podniky a později k tomu přistoupila i otázka odpadních vod. Budovy ústavu se dostavovaly a rozšiřovaly a ústav dostal název Výzkumný ústav vodohospodářský. V průběhu let se rozrostl o pobočku v Brně, Ostravě a Bratislavě. Z bratislavské pobočky vznikl v 60. letech samostatný ústav. Rozvoj průmyslu, zemědělství a měst si vyžádal nové nároky na vodu a energii. To vedlo k výstavbě velkých vodních děl, která se nemohla obejít bez detailního hydraulického výzkumu. Jedním z takových podrobně zkoumaných vodních děl byl projekt a stavba Slabské přehrady. Výzkumné práce se prováděly v těsné spolupráci s projektantem. Kvalitu výzkumu i kvalitu ještě nedokončené stavby dramaticky prověřila nečekaná velká povodeň. Stejným způsobem se postupovalo u dalších vodních děl, jako například u přehrady Orlík. Výzkum zahrnoval všechny etapy výstavby, které se postupně ověřovaly na několika modelech. V období bouřlivého rozvoje výstavby přehrad zaznamenal hydraulický a hydrotechnický výzkum velký rozmach a zajistil všechny potřebné úkoly, které souvisely s výstavbou přehrad nejen u nás, ale i v cizině. Rostoucím městům bylo nutno dát dostatek pitné vody. V této době už ze zdrojů povrchových, protože pramenitá voda zdaleka nestačila. Proto se činnost Výzkumného ústavu vodohospodářského musela zaměřit také na hledání a průzkum povrchových zdrojů i z hlediska upravitelnosti této vody na vodu pitnou. Průzkum povrchových zdrojů se dělal vždy s velkým předstihem před výstavbou nádrže, jak tomu bylo například u vodního díla Želivka. Výzkumné úkoly se rozrůstaly. Sledovala se kvalita vody ve vybudovaných nádržích pro pitnou vodu a na základě těchto pozorování se určovala technologie v příslušných úpravnách. V laboratořích se hledal nejlepší způsob pro vzdušňování vody, řešila se otázka koagulace, zkoumal se proces kinetiky, tvorby vloček a filtrace a konečně i úprava vody mikrofiltry. Ústav se zúčastnil svými pracemi budování umělé infiltrace v Sojovicích u Prahy. Vydatnost poříčních jímacích řadů káranské vodárny byla nedostatečná a nedovolovala ani plně využít kapacitu přivaděče do Prahy. Proto byla po terénních průzkumech a modelovém výzkumu parametrů vsakovacích nádrží i proudění v celé oblasti navržena umělá infiltrace pro doplňování zásob podzemní vody.
vzniklo v roce 1969 dílo ve své době největší na světě. Jeho návrhová vydatnost 1000 litrů za sekundu byla plně potvrzena provozem. Velkou ekologickou studií, která se zabývala proměnami jakosti vody v nově napouštěných nádržích, byl několikaletý limnologický výzkum údolní nádrže Lipno. Bylo nutno zajistit vývojový trend jakosti akumulované vody v naprosto zvláštních podmínkách. Výjimečnost prostředí tkvěla zejména v množství zatopených rašelinných komplexů. Bylo nutno rovněž ověřit platnost často protichůdných hypotéz. Výzkum poskytl obraz o dění v nádrži, o vývojových tendencích jakosti akumulované vody a z hlediska obecné limnologie přispěl k objasnění zákonitostí vývoje přirozených jezer. Rozvoj průmyslu a zemědělství a rostoucí znečištění vodních toků dali podnět k výzkumu zneškodňování, případně využívání odpadních vod a kalů. Vzniklý útvar čistoty vody začal pracovat v polovině 50. let a rozsah zkoumané problematiky se rychle rozšiřoval. Výzkum se zaměřil i na problematiku přirozených procesů změn jakosti vody v tocích. Od sledování procesů v prvních čistírnách odpadních vod přešel útvar postupně k systematickému výzkumu nejdůležitějších postupů čištění a jejich aplikaci pro různé druhy odpadních vod. Útvar vyřešil například čištění odpadních vod z výroby kyseliny citronové, dřevovláknitých desek, z alkalického odmašťování, zabýval se zpracováním kalů z čistíren odpadních vod, jejich zahušťováním a odvodňováním. Ústav reagoval i na potřeby v oblastech velké koncentrace průmyslu, kde se čistota vody stala zvlášť závažným problémem. Specifikum průmyslových odpadních vod na Ostravsku řešila pobočka ústavu v Ostravě. Jedním ze závažných úkolů bylo čištění fenolových odpadních vod, recirkulace vyčištěné vody, problémy chladicích vod a tedy všeho, co potřeboval ostravský průmysl. Složitost vodohospodářské problematiky si vyžádala komplexní přístup k výzkumu. Proto byl v roce 1976 ústav rozšířen o úsek rozvoje vodního hospodářství. Vodohospodářský výzkum se tak doplnil o prognostickou a koncepční činnost a o řešení problematiky vodohospodářských soustav a provozů, o ekonomiku a řízení vodního hospodářství. Ke změnám došlo i na úseku vodohospodářských procesů a technologií. Při výzkumu se začaly uplatňovat nové progresivní metody, využívající moderní přístrojové a výpočetní techniky. Byly vybudovány moderní laboratoře pro hydrotechniku a hydrologii, pro technologii úpravy vod a pro zjišťování jakosti vod. Laboratoře umožňují sledovat nejnáročnější úkoly zaměřené na výzkum výskytu a chování netradičních ukazatelů jakosti vod,
specifických organických látek, těžkých kovů a radioaktivních látek nejen ve vzorcích vody, ale i v ostatních materiálech vodního prostředí, v kalech, dnových sedimentech a v biologických materiálech. Vývoj ústavu dokládá nejen jeho sepětí s rozvojem vodního hospodářství, ale i s problematikou životního prostředí. Během 70 let se ze Státního hydrologického ústavu stala komplexní vědecko-výzkumná základna celého vodního hospodářství.